Výročí vzniku samostatného československého státu 28. října je tradičně i dnem středočeského kraje. Při této příležitosti nabízejí Krajská muzea a galerie pestrý kulturní program. Jedním z nich je i regionální muzeum v Mělníku. My jsme především vinařské muzeum, to znamená, že je tady expozice historie českého vinařství, pak samozřejmě nějaká příroda mělnická, vlastivěda mělnická a druhou naší specializací jsou historické kočárky. Návštěvníci zde mohou zavzpomínat na své dětství a prohlédnout si hračky, se kterými si hrávali jejich rodiče a prarodiče. Dneska se tam otevírá ještě vlastně nová místnost, reinstalovaná dobových hraček z období roku 1900 až 1980. A je tam také takové nádraží zvláčky A kromě toho samozřejmě dokumentujeme region, čili bývalý okres Mělník po stránce historické, archeologické, přírodovědné. V rámci dnů středočeského kraje zde probíhaly i zajímavé akce pro nejmenší. Dopoledne proběhl program pro děti na té výstavě Hafani, což je výstava plišových pejsků ze všech různých dob a období. Proběhlo předání cen z letní soutěže, hledá se Brok a jeho parta. Jedna z expozic Mělnického muzea přispívá významnou měrou k protidrogové prevenci. K vidění jsou tu například exponáty, které muzeu věnovala a pomohla instalovat policie České republiky. Při získávání nových exponátů ale muzeum spolupracuje i s místními občany. Když otevřeme nějakou výstavu, jako budeme dělat tu retrospektivní na Vánoce, tak spousta lidí nám začne nosit věci a říkají, to máme doma, my vám to přineseme. Takže každá taková akce vlastně inspiruje řadu návštěvníků, že nám potom přinesou a zadarmo věnují do muzea věci, do sbírky. Mělnické muzeum má celoročně otevřeno denně mimo pondělí od 9 do 12 a od 12.30 do 17 hodin.